stanice Ostrava Smíchov. Vlakem je číslo 1019 společnosti RegioJet ze směru Praha na Hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4 kolej Brny. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Hlavní nádraží Havířov Český Těšín a stát. Pravidelný odjezd 23 hodiny 1 minuta. Prosím, ukončete. Vlak je připraven k odjezdu. Do osobního hlaku číslo 3450 společnost České dráhy Link S1 ve směru Opava Východ na nástupiště číslo 2 kolej 600. Pravidelný odjezd 23 hodiny 4 minuty. Přestupujte do osobního hlaku číslo 3460. Pravidelný odjezd 23 hodiny 20.